Zdravíčko dámy a pánové, já jsem váš vypraveč a dnes se spolu podíváme na americkou komedii z roku 2013 názvem Don John. Předtím než začneme, ujistěte se, že jste dali like a odběr. Děkuji vám za podporu. Pohodlně se usaďte a můžeme začít. Hlavní hrdina Don má svůj život srovnaný. Rád je se ženami, ale ještě radši se na ně dívá na počítači a jeho solo jízda mu přináší o něco větší potěšení. Dalo by se říci, že je závislý. V noci vyrazí do baru a hledá si známost na jednu noc. V baru se objeví blondýnka Barbara, která ho hned zaujme a on si získá její pozornost, ale domů s ním nepůjde. Musí tedy najít další nejlepší možnost pro tuto noc a postarat se o to, co má na programu. Najde si jinou dívku a přivede ji domů. Jako obvykle mu ten čin nepřinese konečné uspokojení, které hledá. A tak, jakmile dívka usne, zamíří do druhého pokoje, aby si vyleštil bambus. V neděli navštíví s rodinkou kostel a požádá o odpuštění za to, že v předchozím týdnu krotil hada celkem 17x, dvakrát byl s dívkami. Poté tráví čas v domě svých rodičů a pak vyrazí do posilovny. Don je v podstatě starší než teenageři, ale do značné míry má jejich návyky. Doma se vrátí k práci a rozčiluje se, kolik času zabere na jejich dobré video a stěžuje si, jak skutečné ženské partie takhle ani nevypadají. Později nemůže přestat myslet na Barbaru. A tak se vydá do klubu a zjistí její celé jméno tím, že se na ní na baru vyptává. Pak se vrátí a sleduje ji na Facebooku. Přemýšlí o všech možných způsobech, jak ji dostat. Přes Facebook ji pozve na oběd a na druhý den se překvapivě objeví. Snaží se jí lhát o svých záměrech a o tom, jak přišel na její jméno, ale ona ho nakonec prokoukne a donutí ho přiznat. Po obědě Barbara navrhne jít do kina a donutí Dona, aby šli na typický romantický film, což Donovi připadá zbytečné, ale přestírá, že se mu to líbí. Po filmu se od něj Barbara nechá vášnivě políbit narty. Příští neděli v kostele se Don přizná, že odposledně to dělal solo už 22x, ale s žádnou ženou se nemiloval, jen Barbaru několikrát políbil. Barbara ho při dalším setkání dráždí a pořádně ho rozpálí, wow, ale do svého bytu ho nepustí. Polípkama ho přivádí k šílenství, pička puknu, ale říká, že aby se jí dostal do kalhotek, budou se muset seznámit s rodinami a přáteli toho druhého. Don vypadá jako změněný muž. Místo toho, aby to udělal u náhodných videí, začne to dělat s barbařinými fotkami na Facebooku. Vlastně se nezměnil. Dokonce donutí barbařiny kamarádky, aby se sešli s jeho kamarády a pak jdou všichni do baru. V domě jeho rodičů jim vypráví o Barbaře, do které je zamilovaný a oni se nemohou dočkat, až ji poznají. Později se Don zúčastní rodinné akce Barbary. Dokonce začal chodit na večerní kurzy, aby získal lépe placenou práci. Nemůže uvěřit vlastním uším, když mu Barbara po večerní škole zavolá, že chce přijít k němu domů. Přichází chvíle, na kterou čekal a Don konečně dostane krocana do trouby. Ale poté, co si myslí, že už spí, se vyplíží z pokoje, aby si zase skrotil hada. Nespokojená Barbara se k němu připlíží a rozčílí se, řekne, že je znechucená a chce odejít. Ve snaze to popří. Don řekne, že mu to kamarád poslal jako vtip a naposled, kdy viděl takové video, je, když byl ještě dítě. Slíbil jí, že už to neudělá a řekne jí, že ji miluje. Obejmou se, ale ona mu to neřekne nazpátek. Don se vrátí ke své každodenní rutině. Může přestat, ale nechce, a protože Barbara začne trávit hodně času u něj doma, začne se dívat na videa a dělá to solo, když řídí a dokonce i při večerních hodinách, když u sebe má telefon. Žena v Donově třídě jménem Esther ho přistihne, jak se dívá na lidi, kteří to dělají na jeho telefonu a snaží se s nimi skamarádit a tak si vedle něj sedne. Don ji ale ignoruje. Další večer vezme Barbaru k rodičům, aby ji představil a taky si ji okamžitě zamilují. Donův otec naopak nemůže otrhnout oči od jejího těla. V neděli jde s Barbarou do kostela. Tentokrát se přizná, že přestal sledovat videa, ale 7x měl pohlavní styk. Večer po škole za Donem opět přijde Esther a dá mu intimní film ze 70. let s tím, že to, co sleduje na telefonu, za to nestojí. Don se podívá a řekne jí, že je oddaný, ale dárek stejně přijme. S Barbarou jdou na večeři do Noble restaurace. Je úplně mimo a jediné, co se mu honí hlavou, jsou oblzlé filmy a nedokáže se soustředit na to, co mu říká. Později jdou koupit povlaky na polštáře pro Barbaru. Ta je v rozpací, když zjistí, že Don doma uklízí sám. Řekne, že pošle svou služebnou a odmítá pochopit, jak může být uklízení něco, co Dona baví. To skutečně ukazuje rozdíl mezi jejich mentalitou. Další večer po vyučování se Esther zeptá, jestli si může půjčit Donovi poznámky a on se s ní o ně podělí. Začnou vést lehkou konverzaci, která se změní v katastrofu. Protože Don nerad přiznává, že ho jeho přítelkyně donutila chodit na kurzy, protože být barmanem pro ní není dost dobré. Ten večer na něj Barbara čeká v jeho bytě a když dorazí, je rozuřena. Řekne mu, že je jako každý jiný kluk, protože se mu lstivě prohrabávala noťasem a vidí, že za jeden den vyhledala 46 nevhodných stránek. Nejdřív se jí snaží zastavit, ale nakonec odejde.
Don se okamžitě vrátí ke svému starému já a přestírá, že nelituje, že je single. Své vysoké skóre překoná mimo jiné tím, že se v baru seznámí s novou dívkou a odvede si ji domů. Druhý den se však při jízdě autem projeví všechny jeho vnitřní frustrace. Když začne křičet a rozbije okno cizího auta, zamíří rovnou do kostela a prosí o odpuštění, ale řekne, že ztratil nervy a zmrzkal delfína 35krát. Později jede do domu svých rodičů a přestírá, jako by stále chodil s Barbarou. Jeho kamarád Bobby zjistí, že Don rozbil okno auta a tak ho později přijde zkontrolovat. Když Bobby zjistí důvod Donova rozchodu, souhlasí, že je to dramatické, ale naléhá na něj, aby dokončil semestr výuky, který začal kvůli Barbaře. Večer po vyučování jde Don k Esther na parkovišti a nakonec to dělají na zadním sedadle auta. Když skončí, přizná se k důvodu rozchodu a Esther zjistí, že Don nikdy nepřestal sledovat videa pro dospělé, a tak mu navrhne, aby si zkusil dát pauzu. Celý další týden se Don brání sledování těchto videí a uvědomuje si, že to bez videa není schopen zvládnout. Neschopnost dosáhnout vyvrcholení po dobu jednoho týdne ho ničí. Jakmile potká Esther, vezme ho k sobě domů. Díky Esther si uvědomí důvod, proč má raději videa než realitu. Je to proto, že když to dělá ve skutečnosti, je to všechno jednostranné. Nemiluje se. Pouze se přenáší přes práci. Esther mu napustí vanu a mezi tím sedí venku, kouří a pláče. Když Don vyjde ven, zeptá se jí, proč pláče, a ona mu řekne, že její manžel a syn zemřeli před 14 měsíci při autonehodě a že žije úplně sama. Don si sedle vedle ní a ona si na ně okamžitě sedne, líbá ho a dopřává mu nejsmyslnější chvíle jeho života. Další neděli se Don cítí jako změněný muž, tentokrát k lepšímu. Zpívá si za jízdy, místo aby nadával v kostele, přiznává, že dříve lhal, ale teď se skutečně přestal dívat na videa a pohlavní styk měl pouze jednou, ale tentokrát to bylo jiné. Doma u rodičů jim řekne o svém rozchodu a jeho máma se pořádně naštve. Poprvé v životě promluví sestra a řekne, že je ráda, že ta holka odešla, protože jí na Donovi nezáleželo. Potřebovala jen kluka, který by udělal všechno, co by ona chtěla. Don zavolá Barbaře, aby se s ní sešel na kávu, a ona očekává, že jí požádá, aby se vrátila, ale on to neudělá. Jen se jí omluví, že jí lhal. A když začne mluvit o tom, jak musí všechno ovládat, tak pochopitelně nesouhlasí a odejde. Don nakonec najde oboustranný vztah s Esther. Nepřemýšlej o svatbě ani o ničem jiném, a tak prostě žijí přítomností. Pokaždé, když ji Don vidí, je vzrušený a když to s ní dělá, cítí se mnohem lépe než u videí. Je to konečně láska? Nejspíš ne, ale zatím to musí stačit. Co si o filmu myslíte vy? Co vás nejvíce překvapilo? Dejte mi vědět v komentářích a jako vždy, doufám, že se vám video líbilo. Já jsem váš vybraveč a budu se na vás těšit do dalšího videa. Ahojte! A z tohle filmu plyne ponaučení, nehoň krocana, jeď lovit!